Takže čus lidi, já jsem Filip a vítejte na GoPrank TV. Takže na minulý video byl strašně dobrý ohlas, alespoň teda, co si myslím já. A plno lidí řeklo, ať v tom pokračuju, no tak v tom tedy pokračuju. A protože mě tohle natáčení celkem dost baví, tak jsem se rozhodl, že budu vydávat minimálně, no a nejspíš i maximálně, jedno video týdně. Takže pokud nemáte na koho koukat, protože těch československých youtuberů je strašně málo, tak se budete moct kouknout každý pátek na můj kanál a bude tu nový video. Tedy alespoň to doufám. No nic, ale už se vrhneme na dnešní téma a to bude super schopnosti. Určitě plno z vás někdy přemýšlel nad tím, jaký by to bylo. Já jsem nad tím zrovna přemýšlel a řeknu vám, ta představa se mi líbí čím dál tím víc. Ta představa, že bych mohl být třeba neviditelný. Nebo kdybych mohl třeba zastavit čas. Nebo procházet zdí. OK. Zkusím z toho pro jednou vynechat sprchy. OK, dobře, i ty toalety. Co kdybych třeba uměl přeměnit každýho v nahou babu jen tím, že se na něj podívám a lusknu? Ne, OK, já fakt jsem nějaký perverzní, takže s tím musíme přestat, protože moje máma tohle určitě sleduje. Ahoj, mami. No ale vraťme se k superschopnostím. Jelikož jsem na začátku říkal, že určitě každý z vás si někdy představoval, jaký by to bylo, tak určitě každý zná ten pocit, když jako malej zkoušel, jestli to třeba opravdu nefunguje a neskoušel třeba Spider-Manovo rokový gesto, nebo třeba silou mysli nechat někomu vybuchnout hlavu. No a taky nesmíme zapomenout na tu chvíli, kdy vás u toho někdo viděl a byl to pěkný trapas. Really, nigga? Yeah, jako malí jsme byli pěkně naivní a hloupí. A teď bych chtěl připlést ještě jednu věc. Plno lidí si taky někdy určitě představovalo, jaký by byl svět, kdyby to bylo třeba jako v X-Menovi nebo v seriálu Hrdinové. Že by se každý rodil s nějakou schopností. Každý má podle mě nějakou představu, že by byl potom úplně superhrdina a nevím co všechno. Ale řekl bych, že pak by tu bylo plno zbytečných schopností, za který byste ani rádi nebyli. Například, že vám z hlavy budou vypadávat izolepy. OK, když nad tím tak přemýšlím, není to zas tak zbytečná schopnost. Mohl bys si aspoň jednou uklidit pokoj, furt tady jenom sedíš u počítače, nic neděláš, prostě flákáš to, máš špatný zvuk. No a to už je pro dnešní video všechno, takže pokud se vám video líbilo, zanechte like či odběr, sdílejte tohle video, ať se to dostane mezi co nejvíc lidí. A já se s váma loučím. Čau. To nebyl dobrý nápad. Taký pokus číslo 2.